Dva transporty. Tak kolik za humny. Během jednoho dopoledne z toho udělal hromadu hliníků. A koupení těch karet. No a kvůli tomu do tomu ten stroj vlastně zařál. Trošce zlata. Vzadu za strojem je dole trandiák. Já jsem nevěděl, že jsem tak štíhlej. Tak, tahem zapni. Zpátky je to horší. Tak. Když mi to fouklo do ksichtu, tak ono, že jo, to je kvůli ložiskám a to musí je veliký tlak. No. To je už hlavičkou, která běží na tom vzduchu. Před každým použitím se doporučuje to vyčistit a demagnetizovat. To dělat nebudu, aby se ukázalo, že to neumím. Když vůbec jdou použít, někdy jsou takový, že se to zakousne hned, přilepí se to. Ono ty starší, ty hodně prášily a ty novější sklepěly, no. Mám jeden. A já jsem chtěl videoklipy na tom, a je to ten starší materiál, který nelepí. A pak jdou ty poslední, ty Fuji. No. Ty jsou výborný. Rumbovou stranu. Jo, mazal trošku, přemazával. Pásek proběh bez problému. Ale jenom jednou. Pak se tomu mohlo vyhodit. Ale když se to povedlo, jo, na to jedno jetí se to muselo projet. Jakmile z toho neteče asfalt. Ježišmarmo. To je to, čeho jsme se obávali. Čiže je jasná. Oba palce či 1,54 kg. A ploučka, kolik to mám? Kolik to má 35 kg. 35 kg. Takže ta věc se dá takhle. Jo, to bys to rozpočilo. Podle toho, jak to tahne, jo? Tak lepší, co? Zapravený. Můžu si to? No jistě, no. Tady je pedál Yamaha, smačne. Jo. Se to odbrzdí. Jak ta AV rytíčka má na sobě, že? Co to má takhle do předu listu? To se nechává přiklopnutý. Takhle. A Thank you.
už je musím zachratit. A na svý je konec. Když je to špatně nastavený, tak tam dochází k zkreslení diferenciálním ziskem. Jo, a vidím, že tady jdu od nějakého megacyklu až do nějakých 14. Tady je prostředek, to je ta rezonance, tato špička. A mělo by se to, je vidět, že ta charakteristika je blbá. Měla by se nastavit, aby byla pokud možno plochá. Tak uděláme tak tyhle ty. Já nevím, proč je to nahráno s takovým příplakem. Lepší poměr šumu.
jak žeda. Si to občas odfoukne ty brzdy. Jak to tam patří kryty, ono to tíž to má. Tohle je první pásy, který jsem vlastně nikdy neměl, s tím se ten stroj rozkozoval. S tím Apollo 6. A nezrasil jsem, no? To se zadařilo, jsem byl opatrný. Jo. No jo. Ano. To, co je důkaz, že se jedná skutečně o příční záznam. Že to není zvedět, že to není, že to... No, takže když se podíváš, tak vidíš krásné stopičky, hele, 0,2 mm. Tak, nevidíš. To vidět u vás, taky vidím to. A ta stopa toho záznamu, ten, jakoby ten záznam, je to světlý to nebo to tmavý? To světlý. No jo, úlovek. Co zviditelňovat. Jo, jo. Ahoj, na skanou.